Vosičky. A co, z kolika to je? Co? Z kolika to je? 3,70. Však jo, jak chci hnědou nalakovanou, víš? A je bílá? Ahoj, pse. Tohle natáčí, to je generální úklid. Udělat to tam někde dozadu, ale jestli to...
tam pryč, to nějak rotovat. Ale nejsou. Tak to válí tady, to mi taky náš. Tak to mi válí celý ten tady. Jo. To bys mohl prodávat jako merch nějaký. No, stará bývá ještě, testička. Ale Králická, není pražská. Jde o to, jestli bude svítit. Já jsem z takovýhle nějaký potvory nedávno vyndal ještě s tou dlouhou paticí, s tou, tou pozinkovanou. A tam zase není vidět poslední číslo, je rozmezený. Ale to budou 50. leta. To jsi ulovil? To jim ať to ulovil. Technologická přestávka, no. Jasně. Otáčíš? Jo. Děláš z toho nějaký minifilm, jo? Jo. Čekají z minulého roku už tam, jo? No. Dorážili ty písmena, ne? Většinou na doutníky a vlastně na očko. A kde ti vyrábí ty štítky? No? A na soudet nemáš? Jako dá se. Když budu mít fotku, jak vypadá... Já budu na
Jste Tesla, ne? A soletky, viděl jsi to? Co tam je? Písmená, možná soletky, ale to je čipý, ty vole, jsem kůžel. A jo? Jako je to vidět, že to je jako fakt jako profi udělaný, no. No nic, jde nějaká čistovka, to jsi dovezl ty? No. Prostě je vole z toho. Jenom oči přichází, co drahošku? Ale koukám, Páťo, koukám. Tu už je zelená, už má tramvaj. Už i zelená. Thank you.
Či tady bude svoda? Tady máš náhradíček. Hele, předstírej tam nějaký směšný pohyby. Čekám na ty si kopka. No to nevadí. Musím tím hasákem, to je kurva práce. Jak jste přišli na to, že chyba je tam? To právě úplně není jistý. Martin to ví. To ještě není jistý. Aha. Teklo to ze stropu. Jo, takhle. Abych se vysral na lopatu a hodil bych to přes plot. Píče, to je kurva velcej kvůli za... S tímhle něco dělat, vole. A už tu kapu, jo. Počkej, hlavně nepřevrať ten boiler, to byl cirkus, ty. Ano, ne, mě. Dlouho stavím. Víte, hlavně se potom bude vysrat. No ještě otázka, jestli záchod není ucpaný. Já jsem se rád v pondělí a půjdu až pátek. Kurva, nic tam. Co si jenom dělal psát? Tak asi ten hajz zamknu. Kurva. Pej, vybíral vstupný, jo? Přesně. Proč já dělám udržbáře a vole všude nepříjemný? Hra, když se tak díval ten stop, tak ono evidentně už to teda nějakou no, dobu prokapávalo, teda no, teď to lehce. Je, jestli to není až ze střechy. No, jako doufám, že tam někdo nechodí, ať to tam ještě nehupne. Žumpa. Já už jsi proletěl stropem, no. Stačilo mi to jedno. Tyhle jsou lepší, jo, protože jsou jedno krivé. Nepromáš, to skřívy, no. To se celý skřívy, to už bude moc. Musíme něco pevného. Aby se to do toho zarazilo. No popravdě, toto je masné. To je ta masnota, to tak dělá. Jo, jak to umíš, tak to bude dobré. Tady toto je vidět, protože to je masné.
Teď jsem před 5 minutama donesl fén, tam jsem ho položil a už tam nejde. Takhle to má jít, všechno na odbyt. No jako, hele, ceny jsou lidové, když mi něco za to dá, to budu rád. Kudle přemracečku, to je dobře. To si zobjednal. Tak. Takže, pánové, televize je... Tak si potom vezmu. Já si vezmu ten. Já se vezmu. Je to ten 868. Je? Prosím. Počkej, vodu tam nech. Tady jsou převracečky nějaké. Hele, tady je bonus, tady je převracečka, která pamatuje naši výstavu. Takže i zde je i se stojanem. Tak jestli někdo chce, ať si ho vezme. A jsi to zahodil? Kdo chce? Chce někdo? Nechce? Je tvoje. Já se jenom podívám, co to je. Hele, pánové, chce někdo kopejtka? Zapalovač, tak, já se podívám. Já se pál na zápal, kde jste nějaký kilovatový. 400, 400, tady kilovatový, tak. Ne, počkej, to je taky 400. Oni se dělali kilovatový. Kdo chce kopejtka? Jsou nějaký kilovatový? No, právě se dívám. Hele, ty krabice můžete vytáhnout. No, proberte si to, vyberte si výbojky. Všechno. Co ta Vermona? Vermona byla někomu, člověče. Paťo, kde je? Tady.
chceš toho něco? No je tam 50, lejtronka. Pochybuji, to jsou všechno, bych řekl 125 a podobně. Zbíráš a její cizí, jo? Jo, jim lejtron. Tady je velká akorát. 4 kilo, no. Máš? Jo. 70, no, všechno mám 50. Ale to mám od Davida Zeleného, když končil s VOčkem. Fakt, jo. Prcáme, papír, papír, neručím za ní. Jo,